Čaute lidi! Dneska si budu starat o naše koníky. Jo, ty už taky, tak tam jdeš. A už to vyhledají jste. Jenom Henku vždycky vždycky nezachoď. Jo, konečně. To může vydržet. Jo, a vyšli. Tak, to jsi dělal video hry? OK. A co jste budu zahrát? Jo. Lidi, to jsem vás smí zahrát. Já už chci skate. Au. Moc nedomyslel. Jenom se ho dělat. A sakry. Tak. A teď já půjdu za Tomem. Co tam chci? Chci jít tady do pasu. Ten pas je to nice. Banány, nice. Ježiši, já jsem. To mačkám. Ježiš, ještě mi tam jde, že je reklama. Co to je? Proč je tam ta reklama? Tak, tohle, co chceš dělat teď? Chceš se dívat na hvězdičky? Tak jo. Tak. A co je? Ty chceš malovat, Henku? Malování je tvoje. Ty chceš jezdit na skateu? Já budu s tebou skateovat. Sakry. No, tak to se mi moc nevyvedlo. Jsem moc vidno. Jdem znova. Znova jedem. Ne. Já se snažím furt. Tam. Hej! No tak to už mám úplně prohrávat. Hej, teď tam dole, kde můžu letět, tak tam letí ptáci. A kde můžu jet? Kde jsi? Haló? Ještě... Kde jsi? Víš, jak si povídají? To jsou Ukrajinci. Rusové. Kdo ví? Tak. A já hledám, až jsem dohledal. Je tam nekonečná reklama. Já nemám žádnou tu, tak. Jo, tuto planeta, ta byla někde tu. Jo, tak to jsem neviděl ještě. Zatím. Tu? Jo, tu. Nice. Červenou.
teď potřebujeme. Jo, toto. Ještě 3, jo? 2. 1, 2. Teď ten třetí a já už nevím, že to je docela pohod. Já si myslím, ale že Tom už bude mít 10. Hello there, little one. I am Santa Claus. What is your name? I'm Nana. What a great name. Tell Santa what... Ježiši, Santa. Já ti nechci volat. Já ti to nezvím. Na to vůbec roku. To má nejbližší těch 10. By to bylo to nejrychleji. Tohle se mají dávat goly. Ten mobil. Tak. Já jsem úplně zapomněl, že natáčím. Promiňte, že jsem na to zapomněl. Já teď půjdu. To. To mi pomohu. To urychluju. Jsem nechtěl. Už se to spát. Budu uklízet. Budete uklízet. Kalaska. Právě. Se spát. To možná poslední zbavil, že nebo já.
Tak, já si myslím, že už to nechceme. Jasně, že má. Chcete počkat? Jo, a když to bude dám spát. Konec. A jenom vám tak říkám, aby chtěli další díl, tak určitě mi nahoďte like a odběr. Jo, a vy dáte ten odběr. To mám pro vás jednu věc. To je vždycky jednu věc. Si představíte sníkers. Takže dávajte ty odběry. Tak, už chybí poslední dva. Nice. Tady už to mám. Tak. Tak, jestli jde teďka? Jo. Vidím, že jo. A zrovna je reklama. Já jdu hledat. Hledám. Nikoho nenacházám. Tak jeden vyhrál. To nevadí. Tak, všichni už jdou spát. Dobrou noc všem přeji. Dobrou noc všem přeji. Automatizovaný. Tak. A tím bych dneska to video ukončil. A jak jsem vám říkal, dávajte like a odběry. Tak, čusí, gnusí.